Čus, to lidi, já režim. A mám tady pro vás teď zase video, kdy budu hrát na Cork, jak se jmenuje, Monotron. Takže mě zase budu hrát. A teď jde o to, že tady tohleto, jak tady není budu hrát, tak to je Kutov, že to je Kutov tady. Takhle. Tady to nastavení. Kutov. A tady toto video se bude jmenovat, ještě nevím jak, no. A to už mě bude vymyslet, no. Já právě, počkej, to musím zapnout. Tak. Já to potřebuji nastavit na ten Kutov, no. No ten spoj trošku blbne, no, ale to půjde nastavit určitě. No doufám, že to půjde, no. A to na to potřebuji nějak přepnout prostě. A už to skoro bylo. A už jsem na to chtěl přepnout, no. Už to je přepnutý. Tak se to má dělat právě ten zvuk. Takže mi to pojedlo, no. Zázrak, zázrak lidi. Vidíte moje lepku zase? Tak ho můžu udělat tu techno právě. A můžu takhle techinko právě. Tak jsem v pohodě. A jak to mám to své zařízení, tak to se nerozbila právě. To jsem v pořádku. Než úplně kouvě, co? Já budu právě blbnout s kalcilátorem. S kalcilátorem, že to? Když ten kalcilátor budu si muset koupit 3 baterky a budu blbnout s kalcilátorem. To budu natáčet další videa s kalcilátorem. Nemám.
Protože také půjde přivěstit panice, já jsem právě myslel, že bych měl na počítači nainstalovaný traktor. A že ten traktor, že bych to používal právě pro předávání těch svých skladeb, takže bych používal traktor jako ten program a měl bych ten notebook a tam bych ten traktor používal, že bych to použil přes ten traktor ty své skladby a do toho bych používal třeba tady to zařízení, jo. Takže bych se tím zpestřoval nějak různě. Takže bych ten traktor tak použil, no, pro předávání by. A spotřeboval bych to i těma zřízeníma, který mám. Ten kutov mi teda přijde, ten je zajímavější asi, jo, ten kutov. Takže já mám slyšet. Tak to je... Teď ten track se tady bude jmenovat Traktor. Traktor. Já mi tady zaskočil do toho piče, jak se přepl. Ne, počkej, to je. Jo, tak to skočil zas, no. Zatím to nefunguje vůbec, jo. Traktor. Nevím, jak se mu to nastavit právě nějak. No, tam musí se přeskočit právě, ale to musí dopadnout, no. Traktor. No, už to je zase. Zase musím to toho vždycky nějak přehodit, no, právě. Tak to...
и аттракционы. Трактор. Lidi, tak dávajte lidi komentáře, lajky, odběry, subscribe, my channel, please. Tady goodbye, ať mějte se, čau, čuť, tu se autobus.